takže zůstaňte, nekuste, www.kopito.cz. Ano, a tohle video je takový úvodní a úvod kanálu bychom to mohli teď popsat a popíšem to tak, ano. A chtěl jsem říct, že a tak jsem viděl, jak se chytilo první video, jsem úplně rád, že se úplně chytilo a chtěl jsem vám říct takhle, co všechno budu natáčet, ano, jakový podstatní dvě hry, tohle ne, podstatní dvě hry, které jsem chtěl vždycky natáčet, to úplně epický, no teda jenom jednu, dvě teda, ano, přesně dvě, ale jednu nejhlavnější, dvě nejhlavnější, ano, já se trošku do toho zamotávám, ale to je jedno. Na druhém místě se přišla hra, a to má originálku, takže bude i multiplayer, Bullystrom. Jestli neznáte, tak to je taková hra od 18, myslel jsem, že od 16, ale to je jedno, protože tam je moc krve, tak proto, ne, jestli tam je moc krve, tak to budu natáčet, to ne, jakože tam je moc krve, tak to je asi od 18, no. To může být na Xbox, tak to budeme hrát na gamepadu, protože já mám gamepad, tak by se to mohli hrát, když mám už ten gamepad, tak to využiju, ne? Jo, abyste si nemysleli, tohle auto, co tady vidíte, tak to je naše staré auto, který už nejezdí a chtěl jsem to prostě vyfotit a na to jako úvodní, jako, tak si myslím, že jsem chudej, že nemám ani žádný odběr, jenom jedno shlédnutí a tak dále. Ale to fakt, koukněte se na ten velký motor, je to úplně epický. Tady protože tam vidíte takovou díru, tak tam chybí. No, jakoby nechybí, ono to nevadí, že to tam chybí, to je vzduchu, taková prostě trubka velká, na vzduch, no. Ten Bullystrom je úplně epická hra. Pak jsem chtěl natáčet hru úplně největší, budu mít nejradši tu epizodu ze všech a to bude do Sabotér. Je to úplně super hra, je to takový, je to GTA, a.k.a. Mafie. A to znamená to, že to je z doby, když ještě byl Hitler, prostě za Němce a je to prostě ve stylu GTA. To, co mi strašně líbí, tak jsem to chtěl natáčet, to je to z roku 2009 a je to prostě super hra. To musím prostě natáčet, ale teď natáčím na velkém počítači a to budu natáčet někdy nějaký ten Minecraft, tady ty videjka a ještě Cube World, ano, Cube World, to se mi strašně ta hra líbí, je to úplně super hra, no to, abych nedruval, no ty kola jsou trošku špinavý, ale nemusíme se bavit teď o autě. Chtěl jsem říct, že takový jsem, jak jsem říkal už, ale to je, nemusím to rozebrat ještě víc. Jak se vám líbilo strašně to první video, co jsem vydal, jsem strašně neskutečně rád, že jste tak milí na mě, že jste upřímný, ano, to se mi líbí. Já vždycky mám rád, že je někdo upřímnej ke mně, ať by jsem věděl, že jsem prostě to udělal blbě a tak dále. Klidně mě hejtujte, ale dobře, jako řekněte mi, jaký jsem, jestli s ním dobře, jestli mám chyby, jak se prostě, jestli to je dobrý nebo ne a tak dále, ale nemusíte mě hejtovat. Ty jsi píp, ty jsi píp, jo. Tak a tak dále. Stotně nehejtruje, jak úplně nás nevyhodíte z YouTube, to by mě fakt trošku naštvalo. Ano, a taky jsem se chtěl domluvit s dvouma let's playářama, a prostě zasínám, a ty by se mnou někdy natáčeli. První z nich, co jsem určitě chci, aby se mnou natáčel, je Paťa Šok, bude v popisku do jeho kanálu, super, úplně, mně se strašně líbí, hráli bychom Team Fortress, bla, prostě hodně her. Tam jsem už napsal něco, jestli se mnou nemůže natáčet videa, já s ním a tak dále, že to jsem já kopitelně znám, protože jsem chodil s ním do školy, teď zase s ním nechodím, protože bla. Jo, pak ještě s MC Broxem, ten by jsem natáčel taky hodně věcí, takže už přesně už nevím, co jsem to bylo na plánu a to by bylo taky a s tím takový jenom někdy, ale ze Šok s MC Broxem na 95%, se Šokem 85%, jo, takhle to je. I když nejradši bych jsem natáčel nejvíc se Šokem, a i jako s MC Broxem, jako když se kouká na to MC Brox, nechci ho urazit, ale že si i bych chtěl hrát jako se Šokem prostě. Jejich obou kanál bude v popisku videa. Ano, a to jsem ještě chtěl říct, já ještě někdy prostě budu mluvit sám o sobě, že jsem žena, tak to víte, to je prostě ta druhá osobnost, víte, teď jsem si tady přišla ženetka, Božena, no, Boženka, a chtěla vám říct, že jsem ta druhá osobnost a
ještě klidně jako on je prostě kopito je strašně dobrý. Měl byste ho úplně super, no ne, a když natáčí, to když hraje sám, vůbec není nervy. Nemá, a jo, ještě bude natáčet, protože hororové hry a s webkou dokonce. A uvidíte jeho bobky prostě. Jo, to jo, ale on nemá bobky, takhle, on nemá bobky, jo, i když někdy má, to je jedno prostě. Je super, jo. Ano, to byla tady Boženka a teď se vrátí kopit. Ale já nechci držubu, dobře, ale já držubu, já mám držubu. Dobře. Tak, ano, to je prostě druhá osobnost, to je taková hezká Žanetka. Boženka, Žanetka, víme jestli Boženka nebo Žanetka, jo, řekněte si. No a to bych dneska ukončil ještě, ano, to jsem chtěl ukázat, ano, taková hezká plocha. A pak máme, jo, tady máme hry. A tady bych chtěl ukázat, že bych natáčel Far Cry 3 a Dead Space 1, 2, 3. Ano. A ještě tady ta hra Do Sabotér. Jo, jmenuji Sabotér, ale název plný je Do Sabotér. Sav to má bratr, ano, můj bratr mu je o 9 let starší, mě je 13 let, ano, a tak dále. A chovám se už jako 15 letý, takže to bude problém. Tak, tohle bych taky mohl natáčet, ale jenom tak, jako jen tak prostě. Někdy budou i videjka prostě ze srandy, jo. Ano, tady ta hra, která jsem moc vůbec nechytila. A to je taky stará hra, starší jsem já, a tady je shit. Shift 2, pardon, to je shit, prostě shift a shit, i t, prostě bez toho f, já prostě nikdy nevidím to f, a je to shit, no. To je jedno, ještě tady ta Bulletstorm, to je mega, ultra hardcore hra, no super, jako. Tak to bych ukončil dneska, to je hezký video, takže zatím zůžte a nekuřte, čau, čau, čau. F8 tady, já nemůžu najít F8, F7 a F19, jo, takže to neřešte. Takže zatím, jo a ještě, to se vždycky zapomenu, vždycky, kopito. Chtěl jsem říct, že budou tady, teď budeme mluvit vážně, že budou natáčet i vlogy. Jo, prostě první vlog bude třeba z domova, druhý vlog bude cesta do školy a další vlog bude ze školy. S kamarádama, pak za Gentem, někde po Pardubicích, ano, bydlím v Pardubicích, já už jsem vyzradil z půlku svého života. Nebudu říkat vaše moje jméno osobní, protože to je moje osobní. Jo, nikomu to neřeknu. Pak mě najdete na Facebooku, to bude hrůza. Jmenuji se Evžen Penisaj, to no, se stydím za své jméno, co omlouvá. Ježiši, tady střílí, do prdele. Tady někdo střílí, já se bojím. Žaneto, pojď mě pomoct. Žaneto. Dobře, Žaneto už běží, boom, headshot, já jsem zemřela. To bylo, no to nebylo vtipný. Ale to je jedno, já už to chtěl ukončit. Ne, jsem nechápí, já to hned vydám. A to je jedno, prostě blablabla, blí. Já mluvím strašně rychle, aby mě nikdo nerozuměl, že tam mám chyby a tak dále. Tak jo, takže zdůste a nekuste. Čau.